박박사이나 수영왕까지라. 저 수질라나 수영왕까. 점 빨리나 포스터리. 자, 이 포스터나. 왜지? 와, 꽃들맨. 그럼 Tak. Spadneš, Jeliko? Co to bylo? Máme 10 let. Máš vařit? Oho, jak to je? A, B, C, D. A, B, jo, bubnovat budem. Tak, paličku. Tak, a zahraj něco. Zahraj. A bum, tarata, bum, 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 tarata, bum. A kluče bubeníček, kluče na vrata. Přišla mu otevřít bába na hata. Jolanku nejde totiž fotit, tak ji můžeme natáčet, protože to jako při focení výsledek veškerý žádnej. To jsou všechny fotky rozmazaný. Tam valíte, paní?